Dobrý den, sestřičko Vendulko. Dobrý den. Dobrý den, ráda vás zase vidím. Já vás taky. Tak co vás dneska čeká všechno? Dneska mě čeká 10 pacientů, začínám u pána středního věku, kterého propustili z nemocnice po operaci, dále jedu na ošetření rán. Pacienti jsou rádi, že můžou zůstat doma, sestřička k ním dojíždí a oni nemusí jezdit k lékaři. Samozřejmě v tom hraje roli i psychika. Doma se uzdravují rychleji. To máte pravdu. A kolik pacientů za ten průměrný den tak stihnete? To je individuální, zvládneme 10, klidně i 15 i více pacientů za den. Najezdím 80 km, ale i 150. Teda, to se nezastavíte. A co dneska budete dělat? S čím vším vy teďka pomůžete? To je individuální, péči poskytujeme na indikaci lékaře, měření tlaku, glykémie, odběr krve a moče, ošetření rán, aplikace inzulínu, injekcí, převážně teda hlavně s pacientami i cvičíme, rehabilitujeme po různých operacích. To je spoustu věcí. Co všechno z toho hradí pojišťovna, nebo jak je to financováno? Ano, všechny výkony hradí pojišťovna. Děkuju za vaši práci. Děkujeme. Mějte se krásně. Nashledanou.